Tyjo, to vypadám. To byla noc. Vůbec jsem dneska nemohla zabrat. Je to tím příběhem a tím domem. Ze začátku mi přišel příběh příjemný, ale v noci to na mě dolehlo. A cítím v nepořádku něco s tím v tom domě. No, it's this house. Pomalu to je na vyhánění zlého ducha. Teď zvažuju, jestli vůbec pokračovat v tom příběhu, nebo jestli přeskočit až na další kapitolu, protože jsem z toho úplně rozechvělá. Skruš nikdy neměl valný smysl pro vtip, ale chtěl si jen ulevit, aby co nejdál zahnal svůj strach. Duchův hlas mu totiž pronikal až do morku kostí. Zdálo se mu nesnesitelné, aby se díval dál do umrčích studených očí. Duch kolem sebe šířil pekelné ovzduší, které Skruš neviděl, ale cítil. Za okamžik spatřil ještě něco podivnějšího. I když duch seděl a nepohnul se, vlasy se mu ježily a šosy i sestřapci se rozevlály, jako by do nich dýchl žár z pece. Vidíte tohle párátko na zuby? Zeptal se Skruš, jen aby odvrátil ledový pohled přízraku a pokusil se o další útok. Vidím, odvětil duch. Ale vždyť vy se na ně nedíváte, křikl Skruš. Ale přece to párátko vidím, s klidem odpověděl duch. Dobře, stačí, abych ho spolkl, bude mi špatně možná, a že potom uvidím skřítky a jiné příšery. A proto vám znovu říkám, nevěřím, to jsou jen samé hlouposti. V tom okamžiku duch zakvíl tak strašně a zachřestil řetězy tak silně, že se Skruš chytl pevně křesla, aby se nesvalil a neupadl do mdlob. Ale jeho zděšení ještě stouplo, když si příšera sundala šátek, obtočený kolem krku, jako by jí bylo příliš horko. Když duchovi spadla čelist na prsa, padl Skruš na kolena, zakryl si rukama tvář a zvolal: smilování, strašný zjeve, proč mě tak soužíš? Člověče, ctiteli světských marností, už věříš, že jsem tady? Poznáváš mě? Věřím a poznávám, odpověděl poslušně Skruš. Ale proč chodí duchové po zemi a proč přišli zrovna ke mně? Jestliže se člověk ke svým bližním nechová zaživa, jak má, jestliže se jich štítí a necítí s lidmi, jeho duše je odsouzena bloudit mezi nimi. I po smrti. Musí se toulat světem. Ach, běda, zakvílel duch. Musí napravit to, co mohl učinit a neučinil ke svému štěstí i ke štěstí lidí, když s nimi žil na zemi. Ach, běda, zakvílel opět zjevení, vyrazilo ryk, zachřestilo řetězy a zalomilo rukama, které se tolik podobaly stínu. Vy jste spoutaný řetězem, zachvěl se Skruš. Proč to? Vláčím řetěz, který jsem si ukul, když jsem ještě žil. Vyrobil jsem si jej pěkně článek za článkem, loket za loktem. Z vlastní vůle a dobrovolně jsem ten těžký řetěz nosil. Co mi to říkáš? Skruš se roztřásl ještě víc. Možná, že bys chtěl poznat tíhu a délku těžkého řetězu, který váčíš ty sám, Skruži. Už před 7 štědrými večery byl zrovna tak těžký jako ten můj. Vždyť ty tam na něm stále pracuješ. A je to pořádný řetěz. Skruš se podíval na zem a snad se domníval, že tam uvidí ocelový řetěz, ale nespatřil nic. Jakube, starý Jakube, pověs mi víc, nemůžeš mě alespoň trošku potěšit, Jakube, prosil Skruš. Pro tebe nemám žádnou útěchu, řekl
na jeho prosbu duch. Útěcha přichází Scrooge odjinud a jiným lidem než si ty. A už ti ani nestačím říct, co bych chtěl. Zbývá mi jen malá chvilka, nemůžu se nikde zdržet, nikde si odpočinout ani nikde pobít. Můj duch se nikdy nepovznesl nad naši účtárnu jako ten tvůj. Poslouchej, co ti povídám. Za našeho živobytí nevzlétl můj ani tvůj duch za hranice tohoto pelechu, ve kterém jsme kupčili a hromadili peníze. Proto mám ještě dlouhou cestu před sebou. Scrooge si dal ruce do kapes, jak byl zvyklý, když přemýšlel. Zvedl obočí, ale zůstal klečet na zemi a pokračoval. Ztratil si s tím blouděním asi mnoho času, Jakube, podotkl Scrooge zdvořile tónem člověka, který ví, jak vzácný je v obchodě čas. Mnoho, odvětil duch. Už jsi 7 let mrtvý a to si celou tu dobu na cestách. Pořád. Ani na chvilku si neodpočineš, to žiješ v ustavičných mukách? A jak rychle cestuješ, ptal se věčně Scrooge. Na křídlech větru, odpověděl duch. To už ale za těch 7 let musel urazit pěkný kus cesty, poznamenal Scrooge, jako by mluvil o výletu. Když duch zaslechl Scroogeova slova, zaryčel a zařinčel řetězy do hlubokého nočního ticha, tak, že kdyby ho byl slyšel strážník, musel by ho zatknout pro výtržnictví. Ach já, zajatec a otrok, volalo zjevení, já dřív nevěděl, že lidský život je příliš krátký, aby člověk vykonal všechno dobré, co vykonat může. Já nevěděl, že žádná lítost nemůže dohonit a nahradit to, co jsme v životě zameškali. A takový jsem byl já. Ano, já. Ale ty jsi, Jakube, byl přece také dobrý obchodník, šeptal Scrooge a zdálo se, že si pomalu začíná duchova slova vtahovat i na sebe. Ano, obchodník, souhlasil duch a znovu zalomil rukama. I lidstvo bývalo mým obchodem. Vytloukal jsem obchody i z dobročinnosti a milosrdenství, zatímco dobro a soucit měly být mým pravým obchodem. Přízrak zvedl své řetězy a odhodil je zrachotem na zem, jako by jen právě ty byly příčinou jeho marného žalu. Teď, když rok končí, trpím nejvíc, zdechl duch Jakuba Marleye. Proč jsem se plahočil mezi zástupy lidí a nikdy jsem nezvedl oči k té požehnané hvězdě, která vedla 3 mudrce k ubohým jeslím? Co pak nebylo dost chudobných domovů, do kterých by hvězdné světlo zavedlo i mne? Scrooge se takových řečí děsil a znovu se začal chvět strachem. Vyslyš mne, už mi mnoho času nezbývá, žádal duch. Vyslyším, Jakube, souhlasil Scrooge. Když mu však duch prozradil, že často sedával celých 7 let vedle něj a byl neviditelný, zachvěl se Scrooge jako list a utřel si pot z čela. To není právě nejlehčí část mého pokání, pokračoval přízrak. Jsem tady dnes proto, Scrooge, abych tě varoval, abych ti řekl, že ještě můžeš uniknout mému osudu i svému vlastnímu osudu. Vždycky jsi byl mým dobrým přítelem, děkuji, hlesl Scrooge. Navštíví tě 3 duchové, pokračovalo zjevení dál. Scroogeova tvář teď vypadala skoro jako ta duchova. A to je ta příležitost a naděje, o kterých jsi mluvil, Jakube? Ptal se Scrooge a hlas se mu třásl. Ano. No, byl bych raději, kdybych je vidět nemusel. To bys pak už ale neměl nejmenší naději a skončil bys tam, kde jsem se ocitl já. Zítra v noci. Až hodiny odbijí 1, očekávej 1. A co kdyby přišli všichni najednou, abych to měl dřív odbité, podotkl Scrooge. 2. očekávej následující noc v tutéž hodinu. A 3. se dostaví hned noc na to, když dozní ve věži 12. Mě už nečekej, ale hleď, abys nezapomněl, co jsem ti řekl. Jde o tebe, Scrooge. Když duch domluvil, vzal si svůj šátek a ovázal si zase krk a bradu. Scrooge slyšel, jak mu v tom okamžiku čelisti hlasitě zacvakly. Odvážil se pozvednout oči a spatřil svého hosta, jak se předtím a před ním s řetězy ovinutými kolem sebe vztyčil. Odcházel od něj pospátku a při každém jeho kroku se trochu pootevřelo okno. Když už bylo dokořán, zjevení mávlo na Scrooge, aby přistoupil. Když byly od sebe jen 2 kroky, pozvedl Marleyův v duch ruku a naznačil, aby dál už nechodil. Scrooge se zastavil, ale neučinil to z poslušnosti, nýbrž z šíleného strachu, protože zaslechl venku takový nářek a žalostné bědování, jaké ještě nikdy nezažil.
Duch chvilku naslouchal a potom se přidal ke smutnému hořekování a za okamžik se vznesl do černé mrazivé noci. Skruž přistoupil až k oknu a podíval se ven. Temné nebe bylo plné kvílejících zjevů a všechny za sebou tahly řetězy jako duch Marleyův. Jiní byli spoutáni společně. Možná, že to byli dokonce zlotřilí podvodníci. Mnohé Skruž poznával, vždyť nedávno ještě žili. Zvláště dobře znal jednoho starého ducha v bílé vestě s ohromnou nedobytnou pokladnou, kterou měl připevněnou k noze. Slyšel, jak žalostně bědoval, že nemůže pomoci chudé ženě s nemluvnětem. Neštěstí všech těch přízraků bylo v tom, že toužili pomoci lidem, ale už to nedokázali udělat. Jestli zjevy splynuli s mlhou, to Skruž nevěděl. Viděl jen, že zmizeli a noc byla zas taková, jako když se ubíral domů. Zavřel okno a pozorně si prohlédl dveře, kterými duch vešel. Byly zamčené na dva západy a závora byla na svém místě. Chtěl říct nesmysl, ale zarazil se. Byl z toho všeho tak unavený, byla už pozdní hodina a chtěl si odpočnout. Ani se nesvlékl, ulehl do postele a i hned tvrdě usnul. Přeji vám krásný večer a společně uvidíme, kam nás příběh zavede dál.